Dobrý večer, vy zlodějové, dceru ta vaše spenga. Cigán nic, mají málo korun, ale gáďové ne, protože mají velký dům. Jsem nějaký fanatik, necerte ulavu tátu. Je zlá doba, protože je Jolanda. A já, mě je to líto, ale ona přijde ta doba, co chcete pomoct, protože tady vidím opravdu ty slova prázdný. A je. Teči mě. Otevřel svoje oči. Jaj bože můj, holka moje. A jděte si lehnout. Vidíte to sami. Ono dělá, zkazil všechno, co měl. Ano, máte velký řešení, ty finance. Já to vidím hodně na lidech, co opravdu duchovně, ale vy teďka jste z toho všeho se probouzíte. Nespínkejte, protože je teprve krásná noc, co se týče, máte málo pánku, ale ještě jste trošku zaospali. A já se ptám, pane bože, zachrání mě ta benga a jsem tady naposled, dceru na vaše pusy. Totalitě byla, páne, zakázaná, ale teďka jedeme, páne, benga, tak je na plyn a je už za naší generaci ze sraček očištěná.